myslíte, že je Ambrovirus? No tak nějaká hodně závažná nemoc. Virus, závažný virus. Tak já myslím, že je to hodně závažný virus, no. A doufáme, že se to zlepší. Co si myslíte, že je Ambrovirus? Mě to nezajímá, já mám masáž. Co si myslíte, že je Ambrovirus? Ano. Co si myslíte, že je Ambrovirus? No, tak možná to bude jako koronavirus předělaný do divadla, nebo něco takového. Co si myslíte, že je Ambrovirus? No, já doufám, že je to hoax, ale myslím, že to bude nebezpečný virus, ze kterého si tady ale nikdo nic nedělá. Co si myslíte, že je Ambrovirus? Ambrovirus bude nějaký virus, který bude asi velmi nakažlivý a bude určitě spojen s uměleckým, například herectvím, zpíváním. Já nevím. Nevím. Myslíš si, že ambrotosty zhorší příznaky Ambroviru? Ne, to spíš tvůj přístup k tomuhle. A to se omlám, nemyslím to vůbec obecně. A na tebe to ukážeme všem. Ty zlatíčko, když za mnou, promiň, že nemluvím do mikrofonu, přijdeš nervózní, tak jako by mě taky vystresuješ, protože zrcadlíme, jak se do lesa, tak se z lesa. Na hrubý pytel hrubá záplata, známe to. Je to v pohodě, všichni to víme, ale nečiníme tak. To je ten vir. Ano, dál. Děkuji moc za odpověď. Jo, myslím si, že to bylo hodně takový rozvětvený a z tohohle si naši diváci hodně odnesou. Děkujeme. Kdyby náhodou to na ně bylo moc, tak si to pustí znova a v klidu, pomalu, jak ta veverka, zpomalíme, jo, v tom karkulce a zafixu, fixu, fixu, fixu. Děkuju, já děkuju za otázku. Ty za odpověď nemusíš, zlatíčko. Dobře, tak jo, děkujeme. Myslíš si, že ambrotousty zhorší příznaky Ambroviru? Podle mě zlepšují, protože ambrotousty jsou prostě nejlepší. Myslíš si, že ambrotousty zhoršují příznaky Ambroviru? To si nemyslím. Proč? Protože ambrotousty mají v sobě hodně vitamínů a tím pádem bych řekl, že to zlepšuje. Myslíte si, že ambrotousty zhorší příznaky Ambroviru? No, rozhodně. Myslíte tousty? No, naše tousty. Naše tousty, no tak ty opravdu rozhodně, protože jich sníte tolik, že to je neskutečný. Myslíte si, že ambrotousty zhorší příznaky Ambroviru? Myslím si, že rozhodně ne, jinak bychom je samozřejmě neprodávali. Děkujeme. Už jsme zjistili hlavního původce Ambroviru. Je to těchto 8 uměleckých nadšenců. Už jsme odhalili 8 původců Ambroviru. Ježiš, já jsem Magor, já jsem řekl úplně něco jiného. Už jsme odhalili původní... Ježiš, já jsem macok. Julio, buď, nebuď macok. Tam jsem to trénoval, teď jsem to trénoval, tady říkáš úplně nějaký...